4 z vašich spoluhráčů se rozhodnutím zrádců ocitli na seznamu smrti. Aké je být pochovaný zaživa? V sásce je tady hodně. Takže mě úplně zlé. Vaší dnešní misí bude je najít a zachránit. Dobře si rozmyslete, kdo vám za to stojí. Já jsem taky pro Marušku, ale nechci nikoho ovlivňovat. Zradit tým. Lhal si tady? Počkejte, kluci! Máme Marušku! Chcete, jsme se domluvili, že Maruška bude první? Ale jedu mluvá, nebo ne? Na prvním místě je týmová dohoda, tak jsem to porušil. Myslím si, že si všechny krásně zmátl. A podcenit vlastné síly se nevypláca. Mám obavy. Zrádce má obavy. Zradcovia. V neděli o 20:30 na Pluske.